A už nám ta zima trochu leze na nervy, co? Ty holky. Honko, to by taky určitě. Dneska teda něco pro obveselení, jo. Týda nám bahu, lolo, lolo, hopa, pa. Proklepávání. Johanko, koukej. Kdo chce se dožít vysokého věku, musí být stále proklepáván, jo? V letu a skoku, jo? Protože toto proklepávání osvěžuje celé tělo, nabíjí imunní systém, jo? A rozproudí všechno, co jako je zatuhlý, jo? Čili a proklepáváme pěkně tady nohy dolů, a nohy vnitřní stranou nahoru a stejně tak ruce a pěkně do podpaží a vnější stranou ven dolů. Jsou tajemství dlouhého života. Proto můžu zpívat o té naší Arkádii. Propakáváme tady zadní stranu páteře, jo? Pod lopatkama a masírujeme ledviny, jo? Protože nám to pomůže očistit tělo, ty ledviny. A potom samozřejmě tady dáváme ticho. Tam je hodně problémů dneska. Ty papaj paštěj, žerou, požírají jedovatý potraviny. Na moc, jo? A taky všude. Na hrudníku a teď tady na tvářích, jo? Jo, aby jsme byli úplně živí, tak. A potom cvičíme to kouzelné objímání stromů a vodních toků a jezer a moří a oblohy a slunce. Trošku to máme vymyšlení pomocí těch čínských technik, jo. No ale není důležitý dělat to přesně, nebo tak nějak být oblečený, nebo chodit do toho klubu, jo, těch čínských borců. Když důležitý je natáhnout ty ruce do té země, jo, do písku, do stromů, do oblohy, do slunce a snažit se nasávat tu energii přímo do kostí, do svalů a tak dále. No, a pak se proklepeme a schodíme všechno starý, všechny starosti, všechny smutky. A je nám dobře, protože ráno jsem ti, Johanko, udělal zase písničky, jo. A těším se na to, až budeme jednou cvičit spolu, až budeme dělat všechny ty dobrodružství a k tomu nám pomáhá je to dlouhověkost, jo? Tak a vám všem, jo, který máte tři holky, velký plány, jo. Musíte mít trpělivo. Protože dneska, ten svět je tak napitý, jo. Těma možnostma, jo. A informacema. Že vám bude trvat hodně dlouho, než najdete to, co vás opravdu baví. Takže nikam nespěchejte. Hlavně se udržujte ve zdraví. Cvičte, dýchejte, chodte do přírody. A k tomu vám dopomůže i tohleto moje krátké cvičení. Ptáčkové už zpívají. Sluníčko zachází tam. A mě se nasává tady ten strom. Do těla a tenhle ten druhej a tamhle ty to jsou za břehem a tamhle tu velkou sekvoj, jo. A poslouchal jsem ty vlny, jak šumí a už i ty první ptáčky jsem poslouchal, jo. Tak mi bylo fajn, jo. Tak ahoj zatím.